Nazdar! Nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u této dnešní další epizody, dalšího let's play, dalšího návodu na naši zbrusunovou hru Špuntoskoč. Vítejte, podívejte se, to je náš rekord z minulé hry 501 koleček. Tak a my se to pokusíme překonat, tenhle rekord, takže to bude ještě, ale ještě větší záhul. Tak schválně napište do komentářů. Kolik jste naskákali vy jako největší rekord? Pochlubte se nám tady. Kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát teď hned, klikněte na tlačítko odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedna další epizoda a nastavte si zvoneček, protože tohle je úžasné. My jsme Vidlákovská army, máme se tu všichni rádi, přidejte se za náma. Prga nám něco říká, ale my ji nerozumíme tak. A zajíc Z už se na nás dívá a říká si, tak doufám, že mě nesklamete, protože tohle bude hustý. A já si taky myslím, bude to hustý a my jdeme na to sbírat kolečka. A k tomu nám pomůže ale i ten malý špunt, co tady běží pod námi. Takže jdeme na to a nebojme se hopsat, protože teďka špunt málem měl na kahánku. No, a už jsou tady 3 špunti, já se zblázním, 4 špunti, my jsme špuntovská army, ale pozor, teďka tam byla lebka, no a podívejte se, přišli jsme o život kvůli malým špuntům a dost, nesoustřeďte se, klidně je nechte, jak se to říká, nechte je, ať se spálijou třeba o ten oheň, protože kvůli ním se přeci my nespálíme, že jo? My jsme ti hlavní, ne ti malí špunti, oni nás rozptýlují, to je účel téhle hry, pozor. Dívejte se, ta bonusovka, to je paráda, mňam, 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 podívejte se, jak se nažereme koleček. Nažereme se do síta. Do sítosti co nejvíce koleček žežereme, dobře. My ty kolečka nežereme, jo, abyste si nemysleli, že jsme nějací žrouti koleček, protože my ty kolečka dáváme do kapsy. My máme velmi velkou kapsu, do které se vleze strašně moc koleček. Tak kašlete na malýho špunta, protože on ať si dělá co chce, nás to nezajímá. My se snažíme, bonus jsme teď minuli, krucinál, laudon fagot. To je docela škoda. Podle mého názoru si myslím, že to je škoda. Hlavně ten malý špunt strašně rozptiluje, jo? Díky němu se můžete ocitnout ve velkém nebezpečí. Vidíte, už je pryč. Už se naboural a už je pryč, už umřel. Tak, to se tak stává, vždycky špunti umírají, protože dělají blbosti. No, takový ozubený kolo nebezpečný a on na to klidně skočí. To jsou ti špunti malí. A vidíte, už je zas mrtvej. Tak, a teď jsme se zmenšili. Teď je z nás malý špunt. A pozor, lebka. Oheň, krucinál, laudon. A už jsme skoro mrtví. Tenhle level je docela nevydařený, protože nám došly hopsací ty bonusy. No, a tohle se nepovedlo. Teď jsme... 501 koleček určitě nemáme, jenom 196, to je málo, pojďme na to, přidejme. Ano, i Prga nám říká, ať jsme rychlejší, a teď jsme se málem spálili. Přímo na začátku, no já si myslím, že to není úplně nejlepší start, se spálit hned na začátku. No, prdí duhu, podívejte se na špunta, ze zadku mu lítá duha. No, to je podezřelé, že? Já si taky myslím. Kdo ví, co snědl na snídani? Co měl na snídani? Duhu? Že by měl duhu? Nemyslím si. Uvidíme. Tak, malý špunt zemřel. Ale nám je to jedno. My se soustředíme na našeho velkého špunta, protože ti malí jsou takový rozptilovači. Díky nim, až to budete hrát, tady tenhle level, tuhle hru, tak se nesoustřeďte na ty malý špunty, ale na vás. Na toho velkého špunta se soustřeďte, protože vy jste ten hlavní, který rozdává rány tady těmhle kolečkům a různým paskřivcům, tak. Tak a teď mě řekněte, kde je to bezpečnější, jestli nahoře a nebo dole? Co myslíte? Tady je bonus, yes, a nám se povedlo. Tak, balónem nahoru se odfouknete nahoru. Tak a po odražení musíte dát zase balón dolů. Tak jsem to pochopil asi já. No, já to moc nechápu, to sbírání, ale nelíbí se mi to. Jo, nazdar, ty jetíku. Tak, je, yeah, tak teď to bylo vofous, člověče, teď se mě zamotala palica, že se z toho zblázním. Tak, teď jsme velící špunti a sbírej se skoky, protože díky se skokům
Máme větší šanci na přežití. Tak. Podívejte se na toho malýho špunta, jak se snaží. Ano, to je správně, snažit se je... Dobré, malý špunt teď krucinál, doháje s pokladem. Šajse. Teď jsme se zabili. No, nezabili. No, dobře, jedno srdíčko se nám ztratilo. Měli jsme 3, teď už máme jenom 2. A to je špatné. Ale soustřeďme se na bonus. Výborně, máme prdící duchu tady zase. Tak, a jedeme hezky, papáme kolečka, jdeme na nový světový rekord v olympiádě pojídání koleček. To je důležité. Tak, neprť tu duhu, ty jsi měl určitě fazole, duhové fazole, ano, už víme, co snídal špunt, měl duhové fazole, proto prdí duhovou duhu. A snaž se, ty špunte. Tak, krucinál, mezerníkem se používá tady ta vychytávka, ale i šipkou dolů. No, úžasný, už máme jenom jeden život, do prčíc krucinál, do kuřecího křidílka. Jak bychom řekli u nás na vesnici, já jsem český vidlák a já jsem z vesnice, víte, a my máme rádi. Už mě, babička mě udělá svíčkovou na smetaně, krucinál, konec, game over, tak to bylo blbej level. Nevím, už jsem naštvaný, 221 koleček je málo, jdeme ještě poslední pokus. To není možný, musíme se snažit víc. Špunte, ty se nesnažíš, že jo? No. A hned se bouchl znovu. Tak to ne. Schválně teď umřeme, protože to nemá cenu hrát. Honem rychle, zabij se. Honem, sebevraždu, špunte, hned. Dívej, mám 0 a stejně lítám. A moc mu to nejde. Tak, honem, do ohně, špunte. Ještě jedno, protože... Jsi to pokazil, ty jsi to zase pokazil. Běž záchod, sněz ten černý záchod. Honem, tak, do ohně s tebou. Tak, 20 koleček jsme pozbírali, nemusíte. Pomalu to počítá, já počítám rychleji. Teď jsme se málem taky zabili. Já se z toho zblázním, to je docela těžká hra. Nechápu, jak se nám podařilo v předchozím levelu pozbírat 501 koleček, to je náš rekord, si myslím. No, řekne mě někdo, jak se mě to mohlo podařit, já sám tomu nevěřím. Nebo jako čučím, jak čuča. Jak je tohle to možné, prosím vás? Vysvětlí mi to někdo? A? Co? Jsem se snažil víc? Ne, snažím se pořád stejně. Jenom tam asi nebylo tolik pomocníků, špuntů a bonusů a už máme zas 0 skoku. Tak dávejte velký pozor, jo, kam skáčete. Zlý strašidlo tam bylo. Bubák to byl. Bubák, už jsme se zase zranili. Podívejte se na to. Jak je to možné? Vysvětlí mi to někdo, proč se pořád zraňujeme? My máme být špunti, vyspělí a skákat do výšin až do nebeských výšin. A zatím se nám to moc... Bonus! Žer, co hrdlo ráčí, špunte, nažer se do sytosti, ale taky něco pozbírej, jo, ne, že tady budeš jako z buhdarma jen tak skákat a ty budeš jíst nahoře a ty dole, no a nevím, máme 100 koleček, tak. A už jenom 2 životy a náš špunt zase se zabíl, ten malej je takovej, on ještě je trouba, víte, on neví, co dělá, on neví. On je takový malinký. No. Víte, jak jsou ty... Já nevím, co to je, to nějaká... Já vždycky do toho nabourám, to je takový... Tam jsou ozubený kolečka, je na tom balón. Může mě vysvětlit někdo, co to je, k čemu to slouží? To jsou nějaký kolečka. Zvláštní kolečka. A nás to nezajímá. Tak. Vidíte? To je ono, o čem mluvím. Nějaký bubák tam byl zase. Takový obličej strašidelný, se bojím toho. Vy se taky bojíte? Dívejte, prásk, no a je mrtvej. Já se na to vyprnu, špunte, ty jsi pil alkohol, proto se tak motáš, to už není jinak možný, že jo? On vypil flašku rumu asi, děti? No, já si myslím, že jo. A podívejte se, pak takhle vyvádí. On pije alkohol, chlastá, je to ochmelka. Podívejte se na to, tolik koleček a on to mine. Honem běž na ty kolečka, no, správně, takhle to má být, špunte, sbírej, dokud ti kapsy stačí. Tak zajíc se na nás dívá a říká,
pro pánička králíčka, co blázníte, kolik toho berete? No a my mu odpovíme, zající, zete, super zete, byla s tebou sranda v předchozích hrách, moc jsme si užili tyhle let's play, bylo to super, super zajíc zet, včelka se na nás usmívá, tím svým velkým černým obličejem, je to roztomile. A proč má černý obličej? No, teď včely mají přece bílý. No, tu včelu, co jsem viděl, nesměla taky černý obličej. Já tomu nerozumím. Asi je to tak přírodou zařízeno. A vidíte, černý obličej tady byl zase. Zase černý obličej, všude černé obličeje. To je zajímavé tady na Dčku, tak. No, podívejte se, zase černá mikrovlnka, kdo by si tam chtěl uhřívat jídlo. Ohřívat jídlo jsem chtěl říct, pečené stehínko kuřecí, kdo by si ho tam chtěl ohřívat. Vždyť to je černá trouba, to může, vám to spálí to kuřecí křídílko, no. A co tam špuntina na ohni tancujou, už jeden dotancoval, tak bonus. Tak si ukaž špunte, je mi špatně z téhle hry, jak se to motá. Tak, jedeme a sbírej a narvi si kapsy, naláduj ty kapsy, co nejvíc to jdeš, punte. Ty na to máš, ty to zvládneš, my ti věříme. A takový žluťák se tam díval s divnýma očima. Nevím, co to je. Co tady na mě máváš ty? Bubáku jeden. A další bonus, výborně, to se mně líbí. To je hra plná bonusů, to se mně líbí, to mám rád. Takové bonusy si nechám líbit, ale rychleji bys mohl sbírat. Honem, čas nám utíká. Honem, sbírej. Sbírej, ti říkám, krucinál. Pozor, oheň tady je. A skoč nahoru. Výborně, skákej. 400 koleček. To už se blíží blízko našemu rekordu, ještě 100. A nesmíme používat ten dvojskok tak často, jo? Nesmíte. Pozor, černé kolo. Černé kolo je nebezpečné, a černá lebka, pozor na černou lebku, znázorňuje smrt. Znázorňuje to, že se můžete zabít. Pozor na toho. Já se snažím dávat pozor i na toho malýho špunta, ale to bych neměl dělat, víte, protože ten malý špunt nás rozptiluje a kvůli němu to třeba nezvládneme, ten level. No už máme 10x skoče nahoru, to je dobrý, 400, pojď bonus. Yes, tam máme ty koule blbý, to nemám rád. To je hrozný, tady tohleto, dívej, tady nic nepozbíráme s takovou. Když to budu dělat obráceně, tak se zpomalíme. Já už to chápu, já už jsem to pochopil, tuhle hru. Podle toho, jak moc se nafukujete, tak si říkáte, jestli chcete nahoru nebo dolů. No prgo, nic mě neříkej, já se tady snažím hrát. Nerozptiluj mě. Tak. Máme 8 výskoků, to už musíme zvládnout, tenhle rekord. Pojďme, snažme se, zítra je svátek svatého Václava. Tak nezapomeňte děti na to, tak. A nejenom děti, všichni, kdo mě sledujete. Nezapomeňte na to jít na jarmark a koupit si tam něco. Třeba štramberské uši si kupte, nebo vepřoknedlo zelo, je taky moc dobré. No. Dívejte se na to naše turbo, jak to frčí, tohleto, to je super. Dívejte se na to, jak to létá. Hop, sahej se, dívejte se. No prosím vás, dívejte se, jak to jde, dívejte se, bonus. Tu je dobré bonus tenhle. A my jsme pokořili rekord, dámy a pánové, kluci a holky, my máme rekord. My máme 549 koleček. To je hodně dobré. Honem, sbírej, rychleji, špunte, jeď. Rychleji, špunte, 2 sekundy je málo. 568, pojďme, dáme 600. Nejsem si jistý, až nám dojdou skoky nahoru, tak možná ne, no. Už mě bolí očička, ale musím říct, to je náročný, takhle sbírat kolečka pořád. Bolí z toho oči. Co se to stalo, proč blikáme? Teď jsme jako nesmrtelní, nebo co? Měníme barvu, no asi jo. Černá lebka, pozor. Smrtka černá jedna, svině jedna. Pojď nahoru. Co jako, budeš mě tady matko obhajovat? Ty jo, černý kolečko, hustý. To je dobrý tohleto, dívejte se, jak nám to jde. Jak se daří zatím. 623 koleček. Kdy už budeme mít tu tisícovku? A další bonus.
honem sbírej ty. Sbírej ty žluťáku malinký. sbírači, a kdo ti oči zatlačí? Tak, to je taková rýmovačka, kterou jsem vymyslel. Hádej, hádači, kdo ti oči zatlačí? Tak, to je taková blbost, že? To je stele-tele. To říkal Michal Suchánek a Richard Genzer. Tak, dívejte se, jak to krásně jde. Pořád se nám daří. Tak, co to tam je? Černá mikrovlnka. Pozor, tam bude spálené kuřecí křidýlko. To ne. Nepoužívejte černou mikrovlnku, to je opravdu špatná. Černé kolo, a zabilo to dva špunty a lebka tady straší. Nevím, koho to je, taková černá lebka, asi od antilopy. Pronghorn. No tak dělej. Záchod zase. My jsme sestřelili ten. Jo, vidíte to? Ono to vlastně jde sestřelit. Bonus. A zase ty koule blbý, to nemám rád. To je taková blbost. Teď to má jenom jedno kolo. No, to je hrozný. Dělej. Odrážej se ty balóny. Pomalu to jde, pomalu. Tenhle bonus nemám rád. Nemám to rád. Tak. Dělej prko, pozor, uhni z cesty, já tady sbírám kolečka. No, dívejte se na to, jak nám to zatím jde. No a teď sotva to dořeknu a vždycky to tak bývá, že člověk se zabije, ale my nejsme člověk, my jsme špunt malej. Proč to teď jde? Mně se líbí, jak můžete prostřelit ten balónek, jak tam bývá, mně se motá hlava, mně už je špatně. Tak doufám, že už to skončí ten level brzo. A záchod, černý záchod, tam nechoďte, ten je hodně, když je černý záchod, tak to znamená, že ho hodně neumývali a bude to smrdět, po hovinkách hodně. No já si taky myslím, fuj, ani na to nemyslete. Dívejte se, 790 koleček, hop, a bonus. A sbírej, rychle. Sbírej, rychleji, tak, výborně, 813, proč tady nic není zrovna? No, ty jsi teda raketa. Tak, pozor ty, racochejle. Tak. Jdeme. Máme 839. Pozor, špunte, je tam propast. Pozor, špunte, dávej pozor. No, mikrovlnka, nebo televize tam hořela. Záchod zase. Černý záchod. No prosím vás, teď málem jsme se zabili teďka. Zase černý záchod, neumíte jí smradlavej vodhovínek, tam nechoďte. Takový záchod je smrdí a je tam moc bacilů. Tam určitě nechoďte kakat. Tak, pozor, mikrovlnka nebo televize černá. Tam vysílají samou černou kroniku. To není vůbec dobrá televize, když tam mají takový věci ošklivý. No, 900 koleček máme. Turbo, dívej se na to, mrtvý. Konec, dámy a pánové. 904 koleček, mně se hýbe celý notebook. Dívejte se na ten rekord, co jsme mohli nahrát, takže zatleskejte mě, co jsem zvládl. Tak dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další videjko, dejte zvoneček, ať se vám upozorní vždycky na mobilu nebo na počítači. A já se na vás budu těšit zase u příštího videa. Mějte se krásně a český vidák vás zdraví. Ahoj!